Tak co mají dneska ťamani? Ryby? Víš, oni to mají psaný tím rozsypaným čajem všechno. Palivka. Ještě mi na to rozsvítili, dík. Tak co máme? Krebeta kupao. Kahana. Sichuan. A ty ceny dumpingový. Tak dáme do volátka. Ja. Dobrý den. Ja. Co si dáte? Něco, co je za málo a rychle. To je kuře v omáčce. Kuře v omáčce a rašídové, no to ne asi. Je to moc dobrý. No, tak to ne. A jo, dobrý. Něco jiného radši, nějaký kuře. No, kung pao. Kung pao, to je takový. Tak jo. To známe už. Tak jo. Jsem s tím lakovak s nohlavě. Čekaj, co je tady? No nekecej, že? Počkej, u něj jdi větvema, jo? To bych se mohl i s tímhle. No tak rolák ten bych zvládnul, ale nažrat se tím... Prosím, děkuji. Dobro, děkuji. No, ale to je... Čekaj, mě říkají, že tohle takhle žarou ve školní jídelně. Děti úplně jsou v pytli. Pojď sem. Fauš, ty vole. Tak, počkej. No. No, budeš koukat. Máš čubrnit. No. Yeah. Máš koukat, kamarády. Máš mi ty oči větší než já. Tak. Yeah. Oh, dear.